je to playoff a většinou moc těch hezkých gólů nepadá, většinou je to prostě ubojovaný, urvaný, rozhoduje se to v tom prostoru 3 metry okolo brány a my bohužel dneska jsme dostali o ten gól navíc, ale jak jsme si říkali, my víme, že vítězství musí být 4 a oni mají zatím jenom 3 a jdeme k nám, takže není důvod k nějaký velký panice. To já si myslím, že možná i za tu první půlku toho zápasu jsme si ten zápas nezasloužili vyhrát. Myslím si, že jsme byli zbytečně pasivní, nedohrávali jsme souboje. Myslím si, že víceméně nás nezdobilo to, co jsme předváděli první dva zápasy, ty zápasy doma. A to možná rozhodlo, takže víme, jak k tomu máme přistoupit do těch dalších zápasů, aby jsme tu sérii zvládli. Tak jako může přijít nějaké uspokojení, ale já si myslím, že to nebyl náš případ. My jsme si jasně dávali jasný pokyny před zápasem, jakým způsobem nastoupit, na co si dávat pozor. Věděli jsme, že po dvou vítězstvích doma Třinec to určitě nezabalí ze stavu 2-2, hlavně doma, takže nevím, možná jsme začali až trošku ustrašeně, že jsme po nich nešli. Říkám, my se na to určitě podíváme na videu, určitě to rozebereme, co jsme dělali špatně tu první půlku, protože druhou půlku si myslím, že jsme byli lepší a tak nějak jsme navazovali na ty výkony domácí. Samozřejmě můžeme tady rozmlátit koš, ale tady zavřeme dveře a sedneme do autobusu a zápas je pryč a ten už dneska nevyhrajeme, takže my musíme prostě jít dopředu a myslet na to, co nás čeká, připravit se dobře zítra regeneračně, aby jsme v pátek to zvládli. Já jsem zrovna byl na ledě a měl jsem to před sebou, ale že tu situaci člověk nevidí úplně tak, jako je to potom vidět na videu, takže určitě se na to podíváme, ale určitě tam bylo nějaké špatné rozebrání hráčů, Marcinko byl v tu chvíli sám před bránou a už ho to trefil. No to šlo nějak o konstrukci nebo co říkali kluci, ale říkám, já jako popravdě ani nevím. Určitě Třinec hraje dobře doma, jako věří si tady i v sezóně to prokazovali, ale my musíme vědět, že pokud chceme v sérii uspět, tak tady aspoň jednou vyhrát musíme. Takže říkám, pro nás se nic nemění, my musíme myslet na to, aby jsme tady hráli stejně jako doma a pak věřím, že máme šanci na úspěch. Víme, jak na ně hrát a víme, co nás dovedlo k těm dvou vítězstvím doma. Myslím si, že v takém duchu každopádně musíme doma začít a vrátit to sem a začít je tady stejně tak. Nemyslím si, že by byl disciplinovější. Samozřejmě je to playoff, nějaký zákroky jsou vždycky na hraně, je to motivní. Každý chce vyhrát, ale já si myslím, a jsme se teď tak nějak to nakousli v šatně, že prostě ta první půlka nebyla z naší strany dobrá, to si možná rozhodlo, protože Třinec utek na dva góly a samozřejmě s takhle kvalitním soupeřem je těžký to potom dotahovat a dávat tady 3 góly. Co se týče fanoušků a tý atmosféry v Pardubicích, to bylo úplně úžasný, takže já věřím, že tam nás to zase požene dopředu a navážeme na ty dva zápasy doma.